Dámy a pánové, já vás zdravím, mé jméno je Kalmandor a vítám vás u dalšího, už 7. dílu z druhé série ze hry Kerbal Space Program. A asi se divíte, co dělám u Kerbal Space Centra. Ono to je celkem jednoduchý. Hnedka takhle do úvodu se teda přesunu do Mission Control. A jak vidíte, tak nemáme... vlastně nenabízejí nám tady vůbec žádný job, protože... Já tady mám velkou spoustu práce už nabranou, nějakou chvilku. A měli bychom teda v tomhletom díle si trošičku odpočineme od nějaký té kolonizace měsíce. Jo, jasně, máme tam hromadu práce, ale myslím si, že teďka za poslední, myslím, že 3 nebo dokonce 4 díly toho bylo celkem dost, co se týká toho měsíce, takže já si myslím, že v těch aktivních kontraktech bychom se mohli podívat, co bychom mohli udělat. Samozřejmě mě už nějaký kontrakty už mám rozjetý, takže jakoby na to makám. Už nějakou dobu, já nevím jak dlouho, ale obíhá nám kolem měsíce. Ano, zase měsíc. Kolem Moonu nám obíhá Heldin, Kerman, což bych předpokládal, že je frajerka. V nějakým prostě kusu nějakých trosek nějaký lodi a lítá tam už jako rok, no skoro 2. Ono máme na to ještě další 6 let, jo, skoro 7. Ale já si myslím, že by to chtělo už jí jako stáhnout a zneužít, využít v našem vesmírném programu. Potom tady máme nějaký to kontrakty na nový satelity. Koukám vytvořit novou probku, která bude mít anténu, jasně v pohodě. Kolonia orbit okolo Minmusu, OK. Chtějí, aby tam byl graviol detektor, resource saving scanner, fine, akcelometr, fine a jasně, to je v pohodě, dostaneme za to 300 tisíc. Potom tady jsou nějaký ty turistický, to už máme rozjetý, to se ještě ukážeme. Pak tady něco málo na Duně, to bude trošičku problematický, ale ty prachy za to jsou docela slušný. Což bych tak viděl poslat tam úplně jako v pohodě, co to chce, atmosférickou analýzu, potom nějaký tlaky, jo, všechno to je pod 11 tisíc, jasně, jo, že úplně jednoduchý, když tam pošleme nějaký letadílko, který si bude moc samo doplnit palivo, tak to můžeme všechno oblítat. To asi teďka dělat nebudeme, protože než se dostaneme na Dunu, to bude chvíli trvat. Další vědecký data z povrchu Duny. Jo, budu tam posílat rover, takže tohle bych asi teďka jako úplně neřešil. Tak na tohle máme ještě dost času, ale peníze za to taky jako slušný, jo. Poslat prostě nějaký satelit, který dáme na určitou orbitu okolo Duny, kterou oni si přejou, fajn, jo. Mapovat se Sentinelem asteroidy, to už probíhá. Prakticky potřebuju jenom doletět do určitý vlastně jakoby vzdálenosti od Slunce a tam vytvořit... nějakou orbitu, že nám tam bude obíhat satelit a za to dostaneme skoro 900 tisíc, což je úplně super. Explore Duna. Co chtěj? Leď k Duně a vrať se od Duny. Jasně, takže když se vrátíme zpátky z letu na Dunu, tak za to dostaneme 200 tisíc a za celou tuto věc dostaneme další 260. To už je taky docela slušný. Satelit na polárním orbitě kolem Minmusu. Jo, a to je... Jo. Musíme vytvořit nový satelit, fajn. VIPčko... Jo. Jasně,
Na měsíci jsme přistáli právě, OK. Extraktuj 600 unit from... jasně z minmusu, dobře, 266 tisíc, OK, to by eventuálně i šlo. Tohleto... teplota na měsíci, tak na to budeme potřebovat rover. No a postavit novou základnu na Minmusu, která bude mít ISRU a pro 5 kerbalů, jasně, bude mít docking port, bude generovat, jo, bude mít anténu, docking port a dokáže sama generovat elektřinu. Tak tím bychom asi nejspíš začali, takže se do toho rovnou pustíme. Tak a jsme ve Vehicle Assembly Building a teď to bude prakticky celkem jednoduchý, já si tady akorát rebootnu tuhletu věc, že si dáme jako hlavní, čekej, tak, hlavní díl tenhle, což mě teda absolutně netíží. A teď my potřebujeme vymyslet, jak prostě dostat nějak tu věc, co budeme chtít na Minmus. Takže já si tady postavím základnu, s tím, že teda tohleto celý takhle můžu vzít a zahodit. Nebojte se, vím, co dělám. Teda aspoň si to myslím. Tak. A teď. Důležitá věc. Potřebuju drone core, který dám sem. Tak, teď to rebootnu. Dám to na ten drone core, vytáhnu si to trošičku výš. A teďka celý tohleto komplet dám stranou. Tak. Takže, raketu, která nám to vynese na orbitu, máme už nachystanou z naší refueling rocket, kterou jste teda zatím ještě neviděli v akci, ale já jsem ji použil zatím jenom jednou za kamerou. Já jsem si potřeboval doplnit palivo na orbitální stanici. No a teďka by to chtělo vymyslet teda nějakou tu základnu. Základnu bych viděl asi úplně jednoduše, takže bude vypadat asi nějak jednoduše. Kolik tohle? Hele, crew capacity 6. Ono to je teda docela jako veliký, jo, ale to mě teda jako vůbec netankuje. A viděl bych to úplně tak, jako že bychom tam mohli dát ještě jednu věc. Kde pak to máme? Tady to máme. Takhle. S tím, že teda tohleto dáme o kapénku níže. Tak, tohle je úplně ideální. Chybička, malá, ale přece chybička. Budeme potřebovat taky, aby to mělo nějakou energii, jo, takže tam dáme takhle třeba 1, 2, to je 8000. Veš tam, 8000. Ty, jak dlouho trvá den na Minmusu? Docela dost, co? Bylo mi trošičku dilema teda. Jak bysme to... Jak bysme to mohli udělat, aby to nevypadalo úplně bytomně. My ještě můžeme tam, tak jako když už v tom budem, tak tam teda můžeme postavit jako něco pořádnějšího, ne? Takže já bych to viděl, ne, kolizační moduly nechci, já chci kerbitat. Tady, kerbitat pro 4. Kolonizační modul nechci. Já chci kerbitat pro 2, jasně. Jo, to je přesně to, co potřebuju, tak. Kerbitat pro 2, s tím, že teda na to napojíme tohleto, to bude dole. Na vršek toho teda plácnem tohleto. Tak tam uděláme nějakou pěknou věžičku. To by asi možná i šlo, ne? Postavit tam věž prostě. Chce to, aby to mělo docking port, s tím teda jako nemám vůbec žádný problém, ale já chci udělat jednu věc a to udělat tam pořádný stožár. Jedeš odsud. Pořádný stožár, který by mohl být asi nějak... Takhle určitě ne. Oh yes, baby.
Jo, takhle to bude dobrý. Tak, a aspoň jeden, a dva, a tři. A nebudem to přehánět, to by mohlo stačit. Jo, takže jo, to bude stačit. Tak, to bysme měli takhle. Můžu se ještě dostat vejš v tom? Ne, nemůžu. Tak jo, tak teď to zase rebootuju znova a dám si to sem. Trošičku to dáme dolů. Tak, teď já potřebuju, aby to mělo nějaký antény, pokud možno co největší výkon. Takže já tam fláknu prostě a jednoduše tohle hovado. Jo, který ještě zakončíme teda mimochodem nějakým tímhletím inteligentním způsobem, aby to nějak vypadalo. Tak, to je ono, to se mi líbí. Dobrý, anténu bysme měli, ale to je anténa teda jako prase. Tak a teďka něco jednoduššího, jen tak, aby to vypadalo, nevadí, bude to stát nějaký prachy, ale to je fuk. Tak, takhle a uděláme to hezký. Aby to bylo úplně co nejvíc žužový, tak tam dáme tohle. A jako klasicky, já tuhle barvu prostě miluju, jako jo. Tak, teď když to vlastně extendnu, tak budou zářit i v té tmě ve vesmíru, budou zářit i ty antény, což je úplná super věc. Takže to bychom měli. Není to tak hrozný, mohlo to být ještě horší, ale to je jedno. Tak, nějaký payload. Samozřejmě, že tam budu potřebovat nějaký blbinky, takže já si tam prostě a jednoduše přidělám takhle ze všech stran toto. A jak už víme, tak není vůbec žádný problém. Tak už není vůbec žádný problém jakoby to připojit nějakým jiným způsobem prostě k tomu. Tady je výlez, což je úplně celkem v klidu. Takže můžu vylejzat klidně vrchem. To se mi líbí. Já bych možná z té jedné strany přece jenom měl dát něco trošičku jinačího, aby se teda jakože neřeklo. Počkej, kde pak to máme? Mid airlock section. KK. Jo, tady. KAK airlock. Tak. To by šlo. Možná. Nevím, nejsem si jistý úplně. Když z nás na jednu stranu, možná jestli by nebylo lepší tam dát tyhle ty hit či crit, jo. Místo toho. Wait a moment. Jak to bude vypadat, když tam bude tohle. Protože to je pro 4 a můžu u toho spustit habitat. To se mi možná líbí víc. Ale jenom možná. To je dilema teda. Tak, dáme tam tohle. Je to sice vysoký, ale to nevadí. Na minusu je malá gravitace, takže jako tam nám to eventuálně vadit nebude. Tak a tady potřebuju udělat tohle. Určitě chci. Ne, hub common. Hub quarters, hub common, tak. To nám zvýší habitaci úplně na maximum. A tady to funguje. Tady to funguje tak, jak to má fungovat, dobrý. Tak já potřebuji nějaký life support. Takže já chci, aby tam byly nějaký supplies, který můžu připojit i sem, jo. No to vypadá ale pěkně blbě. Tak jo, dáme tam tohle jednou. Pak tam dáme mulč, jasně. Ten dáme na druhou stranu. To je odpad prostě a jednoduše. A teď něco, co nám bude grief affected 4 a je to oxygen generator, s tím nemám problém. Tak. No, to vypadá celkem pěkně. Ale fakt to vypadá pěkně, kurňa.
Tak, a teď bych prosil nějaký světla. Protože zas, aby bylo kolem té základny taky trošku vidět, když už teda jako v tom budem. Takže bych prosil takhle čtyři světla, který když zapnu, tak nám to krásně osvítěj. To je paráda, ale mohli bychom je ještě trošičku natočit takhle. Jo, bomba. To je úplně super, skvělý. To bychom měli teď. Ještě bych tam dal tohle. A zase bych to nastavil na tu naší oblíbenou barvu. Tak, ono to krásně osvítí. A ještě bych tu naší oblíbenou barvu úplně nejradši viděl někde tady. Takhle. Tak. To je vončo, milá Tončo. Krásný. No a teď už mi nezbývá nic jiného, než že tam teda... Budeme to teda situovat na jednu stranu. Asi nejspíš. Takže já bych úplně přesně viděl, že ty solární panely by tam měly být teda jakože dva. A když je teda dám jakože takhle, tak se vůbec nic nestane. A pokusíme se s tím přistát teda nějakým takovým inteligentním způsobem tak, aby to bylo směřovaný na východ a na západ. To půjde. Tak a já potřebuji teďka ještě nějaký přistávací nožičky, které jako úplně přesně nevím, co tam dát. Asi tohle. Bigfoot. Jo, to je ze spoda. Pokud se ne... Že jo? To nechci, nechci tohle. Jo. Jasné. To tam ještě teda jako připojit, prosím, pěkně. Krásný. Jo, ale s tím, že teda jako... Jo, ono to nejde, aha, jasný, dobře. Když to nejde, tak to nejde. Tak to tam dáme prostě růčo, no. Když se otáčet nějakým způsobem, tak. Tyjo, tohle je... Tohle je o nervy normálně. Tak, běž tam. Tak. Další, prosím. Ale, tak. Přesně takhle. Bude to sedět jakoby na nožičkách? Nebude to sedět vyloženě jako... Vyloženě jako celým tím spodkem na té zemi. Takže takhle nějak bych to viděl úplně krásně. A samozřejmě to tam nemůžem poslat jen tak. Kolik máme budget? 648 tisíc. To je celkem v pohodě. Takže takhle nějak by to vypadalo. Teď. Spring Strange. 1. Start Retracted. Jo. Pojď, zůstaň tam. Tak, podvozek mám zatažený. A teď bych úplně nejradši tam vymyslel nějaký přísun, teda nějaký zásob. A teď právě přemýšlím, jak to tam udělat, jo. Napadá mě jako jedna věc, a to je tady v té colonization, a to jsou tyhle ty rangeři. Jenomže otázkou je, jak je tam nacpat. Že já ho když ho dám takhle sem, a jo, tak to překáží právě už tomu přistávacímu podvozku. Co to vzali s tím podvozkem, mám takovej neblahý dojem. A jo. Takže přemýšlím, jak to k tomu přidělat.
A úplně nejlepší by možná bylo tady dát, jestli to půjde, samozřejmě. To je taky otázka. Tady dát takhle. Půjde, hele, ono to půjde. Ono to nějak půjde. No ale to je úplně strašný teda. Počkej. Do roviny, kámo, tak. Je to v rovině. Je to nějak asi, nějak asi v rovině to bude. A dal bych to sem takhle. Nevypadá to blbě. Možná, když to dám deploynout. Je to v rovině. Zjíždám ještě ten rek... Tady počkej. Extend. To moc nízko. To by nedělalo asi dobrotu, si myslím. Už to dám trošku... Ne, tohle ne, tohle. Zjíždám nám trošku... No tak. Zjíždám nám trošku vejš, tak. Když to postavím na zem. Počkej, je to celý? Jo, je to celý. Hele, pojď. Stavíme to na zem. Tak, aby ta noha se dotýkala země. Ještě kousek. Maličký, ale přece kousek. Tak. Jo. To je moc. A ono si to nějakým určitým způsobem taky jako sedne, jo? To základna, takže... Hele, ono to... A jo, vypadá to, že to je dobrý takhle. Ale vypadá to blbě prostě, já si nemůžu pomoct. Hele, pojď sem. Co tam dáme? Přemýšlím, co tam mám dát, aby to nevypadalo tak blbě. Nebo že bych to dal pryč úplně. Že tohle to má taky storage, jako... Hele, počkej. Tohle vymažu, tohle dám pryč. Počkej, a teď kde to je? AK storage nechci. Ty jo, teďka přemýšlej. Hej, já to nějak vymyslím, jo. Tak, tohle by měl být asi tak nějak jakože konečný výsledek, ale... počkej. Jo, tady to glflak. Konečný výsledek, akorát s tím, že teda ještě tady koukám, je malá chybička, takže... Takže ještě jedna věc. Potřebuju... Ne, tohle nechci. Tady mě měla být taková... Adaptér, jasně, tady je. Tady adaptér, na který teda jako... Na který teda ještě napojím jako tyhle ty nožičky. Ten adaptér má v sobě nějaký palivo, což teda jako... Je prakticky úplně zbytečný. Čkej, anebo že bych tam ty nohy nedával prostě a bude to sedět na zemi? To je blbý, co? Zase o to, jako bych to musel teďka zase... Ty. No, každopádně, účelem tohohle toho videa je... abyste viděli, že prostě příprava na některé mise přece jenom jakoby trvá díl, než bych třeba i sám jako chtěl nebo potřeboval... Tady můžete prostě vidět, že jako vymyslet něco, co bude oku libý a bude to plně funkční. A s tím, ještě s tím, že já musím brát vlastně v potaz takové věci jako, že ty kerbalové, jelikož mám určitý ty mody a tak podobně, musí něco taky jíst, musí mít kde žít, aby tam mohli jako vydržet delší dobu a tak podobně. Tak je to docela jako problematický a není to tak úplně jednoduchý, jak by se mohlo na první pohled zdát. Protože už jenom to, že já tady vymýšlím nějakou takovouhle základní bejsku a
Jo, tak aby nějak byla funkční a nějak vypadala. Tak to je docela jako slušný masakr, jak vidíte. A já když se teďka ještě k tomu podívám na to, jak by na tom byl ten life support status, tak pokud tam bude jeden kerbal, tak mi vydrží rok a 191 dní jenom na těch zásobách, co tam teďka jsou. A 4 roky mi tam vydrží žít. A když se podíváte, že maximálně je tam 16 kerbalů teďka a vydrží 111 dní prostě tam nějak přežívat, tak je to docela v pohodě. A když vezmu v potaz, že tam třeba budou jenom, já nevím, bude tam pilot, bude tam inženýr a budou tam třeba dva vědci. Jo, eventuálně bude tam prostě pětičlenná posádka na této stanici, no tak to jsme úplně v pohodě. To jsme úplně ale naprosto v pohodě a v klidu jako. Teď já tam ještě teda přidám to, co jsem původně chtěl, a to jsou tyhle ty světivé kuly. Tyhle ty svítivý kuličky, které já teda ještě zašoupnu trošku do toho, ať to tak moc jako nevyčnívá. Tak. Iš, já je tam nemůžu, já je tam prostě nemůžu dát, to je špatný prostě, tohle to je špatný. Já tam nemůžu dát z toho důvodu, že by to na nich stálo, že jo? A teďka, když tam dám vlastně tohleto, to zase otáčím blbě, a deploynu to, co to udělá? Jo, tak to bude akorát sedět, no jasně. Jo, prostě není to jednoduchý, no. Ale vůbec. Takže já to tady, tohle, jako takový, tak musím prostě takhle zvednout ještě. Což bude vypadat blbě, ale co se dá dělat, no. Ještě tohle extendnu. Jo, počkej, zase špatnej ten. Ještě tohle extendnu a dám to takhle. Tak to sedí na nožičce. Já když chytnu tohle, jsem kámo. Tak teprve teď to tak nějak jako sedí na zemi. No ale jako zase na jednu stranu jako není to úplně vonče, že jo. Když to tady jakhle připojím teďka. Připoj se, no jak to leží na zemi, jak se to blbě připojuje. Pojď nahoru. Pojď nahoru a nekecej. Tak. Jo, to je prostě, je to prostě složitý to takhle nějakým způsobem vyvážit, aby to bylo v pohodě. Tak pojď trošku nahoru, ještě maličko, já tady udělám takovej hokus pokus. Tak. Vrátíme to zpátky, jak to bylo. Což bylo asi nějak takhle, budíš. A jo, necháme to tak. Tohle je v pohodě. Tak ono to pak vypadá nějak takhle, no. A teďka ještě na to potřebuju dát. Když najedu do logistiku, tak vlastně tadyhle na to můžu takhle připojit. Jednu tuhle tu kulatou věc, který dáme teda, a dáme jí bílou texturu. Najdeme si vodu. Dáme ji naplno. Tak tím pádem tam bude dostatek vody. Tak a teď potřebuju kontejner, který vezmu třeba tady. Tak. Dám to takhle sem, nebo je to vypadá blbě? Ne, ne, dobrý. Tady dám takhle sem a teďka si potřebuju najít fertilizer. Materiál, kity, metal, polymery, supplies, ore, machinery, recyclables, SP, fertilizer. Šup! Tak. Ještě mě napadá, jestli by to nevypadalo lépe, kdybych to dal třeba sem. To víš, že jo?
Hej, tak tohle je úplně na pohodu. Super. Tak vemem to ještě jednou. Dáme to sem. Najdem si dirt. Ten necháme prázdnej. A ještě jednou bych to prosil. S tím, že to připojíme sem. A tady bych prosil... Počkej, jestli to najdu teďka. Colony supplies nechci. Substrát. Který dáme teda taky naplno. Tak a tahle ta věc... bude žrát. Dáme tam tohle. Dáme tam tohle. Ne, tohle nechci. Takhle, tak. Ať to můžeme deploynout a nemusíme se o to starat. Tak. No, já si myslím, že jsme celkem v pohodě. Já to teda retraktnu, protože to tam musíme... to tam musíme teprve rozložit za pomocí Kerbala. Tak, koho máme tady? Máme tady někoho, máme tady pilota akorát. Jako... já ho tam úplně nepotřebuju. Máme tam ten drone core, což znamená, že jako s tím... na ten minimus doletím a posádku tam můžeme dodat kdykoliv. Zas na druhou stranu. Takže já bych to takhle nechal a jestli jsem na něco zapomněl, tak hold se to tam dá ještě potom nějakým způsobem přidělat. Tak ještě uděláme jednu malou úpravu, ne, tohle fakt nechci. Ještě uděláme jednu malou úpravu a to potřebuju tyhle ty kábly. A potřebuju je tady nějak roztahat. A úplně nejlíp tadyhle na to, tak. Čtyřikrát, prosím. Tak, a připojíme to... tadyhle na to. Nepřipojím. Really? Tak ještě jednou. Tak, přesně tak jsem to chtěl. Tohle není úplně ideální, dobře. Tak ještě jednou. A dvakrát. A asi tak nějak sem. Jo, ono se to tady chytne tohodle toho křápu. Her! Nice deck. Pojď dolů. Tak. Ještě tě můžu trošičku zamáčknout, aby to nevypadalo tak blbě. Tak. Děkuju. Děkuju. Děkuju pěkně. Tak šup. A... až sem třeba, tak. Výborně. Tady to může být, to mi vůbec nevadí. Mě absolutně netankuje, jako. Tak a tady bych to potřeboval připojit trošičku jiným způsobem a to může být třeba takhle. Tak. A takhle. Nikdy nezapomeňte dát dostatečný počet těchto těch drátů kabelů, protože to je, je něco, co vám fakt jako tu věc udrží pohromadě, ať se děje, co se děje. Tak a já to chytnu odsud. Pokusím se to připojit, co nejvíc to půjde. Ještě kousíček, prosím. Ještě. Hele, kam až to došáhne? No, tak tohle je úplná bomba, ale... čekej. Tak. Bude to tam nějakým způsobem... nějakým pěkným. Ještě mě napadá, já chci to zkusit obráceně. Někde odsaď. Kdy to eventuálně šlo. Až někam... oh yeah. Až někam sem. Jop. Jop, to by šlo. To se mi i líbí. Jop, to se mi líbí. Ještě jedna věc, protože já vím, že tadyhle pod tím je někde ten drone core. Pokud se nepletu. Ne, tak tady není. Dobrý. Tak, teď uvidíme, co to udělá, jo, když se teda jako...
No, pardon. Zapomínám. Tak. Hledáme nahoru. Až někam sem. Tohle to takhle mlasknem pod to. Tak. A mě by teďka zajímaly celkem tři věci. Kolik to má delta V? Takže si sem připojíme Mehdžeba. Jestli pán Buda. Jednoho. Jeden mi úplně stačí. Tak. 4208 delta V. A to není zas tak špatný. Ale my hlavně potřebujeme s tím přistát, že jo? A to bude trošičku horší. A já teď přemýšlím, jak to udělat, aby jsme s tím fakt jako přistáli úplně v pohodě a na klid. Mně nenapadá nic jiného, než tam prostě dát přídavné rakety na boky a pak je prostě skrepnout, to bude to. Protože materiálky ty se nám... Materiálky ty se nám nemají kam uložit. To je docela problém, takže ještě jedna věc. Logistika. Supply container. A já tam chci materiál kit. Tady, materiál kit. A... Teď potřebuju, aby na týhle tý věci byl teda taky Mehdžeb, který dám teda sem. On tam bude aspoň hezky svítit. A musím k tomu přidělat nějakým úplně nemoc hezkým způsobem asi nejspíš, což bude asi nějak takhle. Čtyřikrát prosím. Tak. Co? Důležitý je, aby to nemířilo do toho. To skrepnem. Úplně na pohodu to skrepnem, jako to mě to nějak... Tohle už nějak nevzruší prostě. Tak a teď potřebuju čtyřikrát tohle. Ještě jednou pod to. Tak. A potřebuju... Jo, vypečkej, vyplatí se to, anebo se to nevyplatí? Tohle se nevyplatí, to by bylo moc drahý zbytečně, protože já bych tam úplně nejlíp mohl dát, když tak nad tím přemýšlím. Když tam dám tohleto, tak to na minimus i s touhletou váhou úplně stačí, když budou čtyři. Protože ten samej... tu samou jakoby sílu to má i jako tyhle ty nervy, ale tohle stojí 10 000 a tohle to je jenom 390 kreditů, jako jo. Takže já nepotřebuji poslat na minus něco, co skrepnu a bude to stát buchví kolik, jako. Už takhle to stojí půl mega. Ale vyděláme, jako jo. Ty prachy vyděláme zpátky. Nemluvím o tom, že tohle to je Skycrane, který je jako plně znovu využitelný, takže já s ním, pokud to půjde, tak s ním buď přistanu co nejblíž ke Kerbal Space Centru a nebo dokonce se mi možná i povede přistát přímo na runway, jo, takže v životě se mi ještě to jako můžu říct rovnou, v životě se mi ještě nepovedlo, abych přistál přímo na launchpadu, co se mi fakt nikdy nepovedlo. A asi se mi to nikdy nepovede, protože to je trošičku úplně jako, to je jiný level. To je úplně jako, úplně jiný level. Tak dáme tam ty enginy. Co je lepší, tyjo, dá tam tohle, to strašně žere, ale. Kolik to žere? 4,8. 5,9. Prostě a jednoduše. Kolik to má delta V? 915. To je málo. To je sakra málo. Když tam dám takhle. 940.
ještě někde tam, ještě někde máme nějakou to. Jo, ale tady dva. Trošku se mi to seká, už to mám puštěný dlouho, protože jsem tady něco dělal a ono jako to prostě... V Kerbalu je prostě takovejch pár dost blbejch problémů a to, že je tam asi 500 evidovaných bugů, který vývojáři nějak extra neřešejí. Oni o nich vědí, ale neřeší je prostě, to je úplně neskutečný. A jako zas na jednu stranu, i když je tato hra čím dál horší, když se to tak vezme, jo, tak furt je to prostě srdcovka. A já si myslím, že to je asi málo. Tohle nedopadne dobře. Ale od toho je to Kerbal, že jo? Hele, já tam dám velký tank. 1500. A není to furt málo? Já mám takovej blbej dojem. Že jo? Že to je furt málo. 1792. Tak jo, hele, spočítejme si to, jo. Máme 960 delta V, jenom na to, aby jsme doletěli k Minmusu. Jo, tak schválně, hele, já si tady otevřu kalkulačku. To je další věc, kterou tady dělám celkem jako hodně často. Takže kalkulačka, máme 1792 delta V. Minus 960, to je plus minus, jako jo. Tak mám zbyde 832 delta V. Když dám ještě vlastně tak minus 250 delta V na cirkularizaci kolem minusu, tak nám zbyde 582 delta V, což nám stačí na přistání. Teď ještě záleží, jestli ten trust, co... budou dodávat tyhle ty potvory, bude úplně stačit, takže to bude taky zajímavý. V každém případě já si to tady takhle připojím. Ještě ty sem, pojď prosím tě. Tak, nebudu to nějak extra hrotit už. No a teď to bude ještě zajímavější, protože teď to musím nějakým inteligentním způsobem odpálit do vesmíru. Tak jo, já si udělám ještě akční zkratky a můžeme jít na to. Tak jo lidi, já jsem sice říkal jako, že už je to hotový a můžeme odstartovat, teda myslím, že jsem to říkal. Ale já jsem si ještě vzpomněl a ještě jsem se tady pro jistotu podíval, co vlastně musíme mít, tak musíme mít vlastně jakoby úplně novou základnu, kterou prostě postavíme, budeme mít na ní anténu, budeme mít na ní docking port a bude generovat nějakou energii, jo? Tak první, co jsem si všiml, že tam nemám ISRU, který jsem tam teda přidal a aby to bylo plně funkční a mohli jsme to normálně využívat, tak jsem tam ještě přidal tyhle ty panely na chlazení, který by to měly uchladit, kor ten jeden ISRU by neměl být nějaký problém na nějakou krátkodobou záležitost. Potom jsem tady přidal dva tyhle ty malý syrajty, který nám budou teda těžit nějaký to orečko. No a samozřejmě nějaký ten ortank a ještě jsem vlastně přidal jeden kontejner na materiálky ty, což si myslím, že bude asi úplně stačit. Tady bychom teda jako tu mašinerii mít měli, jenom na to otevření, takže to by neměl být problém. No a ten docking port, přemýšlím nad tím, jako kam bychom ho asi tak jako mohli dát, jo. Ale nic úplně mě nenapadá, takže ho prostě dám někam. A asi to vypadá, že ho pak odstraníme společně
společně s tím zbytkem. Takže já si myslím, že když tam dáme tenhle ten... Pardon. Když tam dáme takhle na tohleto, tenhle ten malý docking port, tak by to mělo úplně stačit. A ještě ze spodu té základny jsem takhle dal 5 baterií. Takže ve finále to bude sedět na těch bateriích a já když dám vlastně retraktnout ty nožičky, to bude jakoby na oko vypadat, že to stojí na nožičkách, ale ve skutečnosti to bude sedět na těch bateriích a ty nožičky jsou tam jenom pro okrasu. Zbytečný, ale hezký. Proč ne? Tak to znamená, že tímhle tím to máme teda hotový. Já to zase zpátky připojím. Tak, krásně. No a myslím si, že teda... Co? Že teda máme asi nejspíš všechno, což znamená, že můžeme v klidu asi... odstartovat tenhle ten náš krátký trip. Tak jo lidi, podařilo se nám přistát na Bynmusu, teďka máme docela takový krásný výhled.
protože tady máte Kerbin a tady úplně krásně je vidět Moon, který tam tak jako lehce problikává. Pokud se pořádně podíváte, tak ho krásně uvidíte. A tady hnedka vedle nám svítí Duna. To je krásný pohled. Tady samozřejmě vidíte další planety. Já teda nevím úplně přesně, který tyhle ty dvě jsou, ale to nevadí. Každopádně ty planety jsou vidět na noční obloze. Tohleto, jestli se nepletu, tak by měla být Eve. Pokud se teda opravdu nepletu, ono Eve může být taky tato. Ona je totiž fialová, že jo, takže těžko říct, no, tohleto je spíš fialový, jak tamhle to. Tohle vypadá jako, nevím, těžko říct, no. Ale je úplně krásně vidět, jak jsou ty planety takhle krásně vidět na té noční obloze. Což mi ještě připomíná, tady je ještě jedna taková maličkost. A to je, jestli se mi to teda jako povede nějakým způsobem přiblížit. Tak tohleto, to je těžký, ale opravdu těžký pozůstatek začátku této série, protože tady jsem přistál s Minmus Landrem a zůstaly po něm akorát tyhle ty rakety tady. Prostě jakoby ten přistávací sekce tady prostě zůstala. Bombastický, úplně bombastický. To samozřejmě znamená i to, že bychom měli mít teda jako splněno, což máme. Takže já když se kouknu do kontraktu, kontrakt complete, dostali jsme 285 700. To je moc hezký. Tak a já bych se teďka vrátil zpátky na orbitu Kerbinu. Přistaneme se Skycranem. Tak jo lidi, tolik ke kontrolovanému sestupu a prakticky máme zpátky všechny peníze, co jsme vydali, takže ještě něco málo jsme vydělali, takže máme ještě možná vlastně víc, než s kterým budgetem jsme začínali. Takže tohle to beru jako úspěšnou misi. A hlavně jsme dostali vlastně 100% z ceny té rakety, protože se mi s ní povedlo přistát vlastně na té runway. Takže úplná bomba. Fajn, tohle bychom měli. Teď se pustíme do něčeho dalšího.
Tak jo lidi, teď jste mohli vidět pár takových menších sestřihů, ještě nevím jak to teda sestřihám, ale to natáčení bylo docela chaotický. První, co se mi teda povedlo, tak stáhnout jeden úplně nový kontrakt. Tak a to jsou tyhle ty kontrakty na ty turisty, tak to jsou prakticky úplně nejlepší. Až teda na ty části, kdy musíte teda jako přistávat, což není úplně fajn. A koukám, tyhle ty ani nechtějí jako letět na Dunu, což by bylo úplně ideální. Takže tohle to já si vezmu. A máme tady nějakýho zase ztracenýho. Na nízkém orbitu Kerbinu. Jo. Jako dostanem za to 55 tisíc a Bůh ví, kdo v tom setí, jako může to být úplně totálně našlapaný vědec, takže jako já si myslím, že tohle není vůbec žádný problém. Vědecký data, jasně, tohle je asi to nejjednodušší, co můžeme splnit. Takže to bude asi hodně rychlý. Tak zase jednou na měsíci a tohle bude celkem rychlý. Seismic data. Transmit. Hotovo, splněno. Kontrakt complete. Yep. Perfektní. Tak, jeden kontrakt jsme splnili, to bylo hodně jednoduchý. No, jasně. Dát vlajku na Minmus, no, není problém. To budeme mít splněný. Protože já tam za chvíli letím, tak se satelitama se mi teďka lítat moc nechce, ale těch 300 tisíc je strašně lákavých. Tohle to probíhá, nebo počkej, complete, jo, probíhá, incomplete, complete, probíhá, a tohle to je ten novej. Aha. Tohle to ještě nevím, jak udělám, nad tím si trošičku popřemýšlím. Science data from surface of Duna. Hele! Že bychom si udělali výlet k Duně. Ještě se musím vlastně podívat, jak je na tom ten Sentinel. To bych mohl taky. Takže bychom zachránili tohohle toho pakouše. A tohle to je na měsíci. To je všechno na zemi. A všechno to je teplota, takže tam si někde ukradneme teploměr z nějaký lodi, který máme, a budeme tam mít za chvíli postavený nějaký inteligentní vědecký rover, takže to by nebyl problém. Fajn. Já teďka vymyslím něco, co by nás dopravilo k Duně. A nebyla by to úplná katastrofa, jo? Tak jo, mezi tím, co jsme plnili naší těžební misi na Minmusu, tak se nám náš infračervený satelit s infračerveným teleskopem dostal na tu správnou orbitu, na kterou měl. Jak tak koukám. Tak nám tady začal krásně mapovat asteroidy. A tenhle je Class E, huge. Já bych jeden takovejhle asteroid strašně rád dotáhnul na orbitu Kerbinu. Normálně bych ho využil jako k těžbě. K tomu se dostaneme později, budeme lovit asteroidy jako 100%, to bude sranda, ale teďka co potřebuju, tak přesunout se na Moon. Nacházíme se na Moonu. Takže já tady provádím takový menší doplňování paliva tadyhle pro Athénu. Takže tady budeme se dělat nějaký úpravy. Tak dámy a pánové, dovolte, abych vám představil
SSTO třídy Athena, který je schopný doletět až na měsíc, na Minmus a dokáže na nich úplně v pohodě přistát. Tohle loď je složená z obrovský hromady součástek, už jenom kvůli tomu, že já používám ten life support systém, takže já potřebuju vlastně nějaký habitační moduly, aby mi tam ty kerbelové přežily, a potřebuju je nějak zásobovat jídlem, takže jsou tam vlastně kontejnery na jídlo nebo na zásoby, pak jsou tady nějaký tyhle ty jednotky, který tyhle ty recyklační moduly, jich tady jenom pár, ale zajišťují to, aby hnedka všechno nesežrali. Jo, samozřejmě. No a je to jako docela hodně, hodně dobrý SSTO. Dokáže, já nevím, za, řekněme, minutu dokáže vyletět poměrně docela hodně vysoko, takže je to hodně rychlý SSTO tohleto. Ale samozřejmě, že až v těch vyšších polohách, jo. Když se dostanete do fakt jako hodně řídký atmosféry, tak tam lítá jako blázen. Tak. Já potřebuju aspoň 2700 delta V. No. Co potřebuju a co nepotřebuju? Já nepotřebuju oxidizér, já ho potřebuju tak 2000. Nebo 3000 si ho nechám. Rozhodně ho nepotřebuju tolik. No, tak. To je úplně ideální. Kolik máme? 3000 delta V, to by šlo. Každopádně já teďka přemýšlím, odkud si ještě ukrást palivo, jako jo. Tady nemají. Tady má málo. Bude ještě hodně dlouho trvat, než se tohle to doplní palivem. No, dobrý. Tak jo, tohle by nám mělo makat. Teda aspoň doufám, že to maká, ukáž. 96%. Tady taky, to je ještě v pohodě. No, vyráběj, no, vyráběj, makej. Já tady potřebuju, aby smakal, tak. Máme tady orečko, orečka je asi nejspíš dost. Ještě se podíváme. Tady to těží, to je fajn. Jsi na tom úplně plnej, to je paráda. Jste tady vlastně na tom s fertilizérem, co? Aha. Tak. Fertilizéru je tady dost. A ty supplies nějak obejvaj, tyjo. Co hodně. Čkej. Tohle jede. Tohle taky jede. Co znamená, že by to mělo jednoho kerbala úplně v klidu jako uživit. Ne, tak teď jsem teda fakt nechtěl. Zpátky. Tady jsou dokonce čtyři, jo? A všechny jedou, bych řekl. A taky živě jakoby jednu kerbalici, že jo? Takže... Nevím. Zajímavý. Když tak tohle budeme muset nějak řešit, no. Ale nějaký to... Nějaký zásoby má ještě, tak je to dobrý. Nic, takže Moon jako takový ještě nějakou chvíli řešit nebudu. Vypadá to, že ještě takových 10 dnů herních. Takže já se zase přesunu zpátky do Kerbal Space Centra a zkusíme si teda vymyslet nějakou tu misi na Dunu.